vyhledávání na složité problémy dovolat jednoduchá řešení společenství samozvaných kosmických katů, přesně jak to plánovali architekti státu. Tupé mozky z betonu a srdce z olova, hodně ostré lokty, široká ramena, frustrace přetavená do silných slov, fejkuje stejně jako hlžavený kop. Čím dál víc a houšť, ideál lidskosti vysychá jak poušť. Silná slova základem jsou pro trestnou výpravu, která všechny jdou jiným směrem.